Ahoj, já jsem Monča, vítám vás na mém kanálu a jak jste si mohli přečíst názvu, tohle video budou oblíbenci za měsíc září. Je to nový formát na mém kanálu, takže si úplně nejsem jistá, jestli se mi podaří ty oblíbenci točit každý měsíc, ale říkala jsem si, že to zkusím, protože se s váma chci podělit o nějaké tipy. Tohle video teda bude spíš takové pohodové povídací, takže si určitě přineste nějaký čaj nebo kafe a můžeme se na to vrhnout. V tomhle videu vám ukážu nějaké tipy třeba na potraviny, které mě bavily během září, kosmetika a nějaké doplňky. První věc, kterou tady mám, tak je tohle koření. Tohle koření je na popcorn a tohle je konkrétně příchuť garlic and parmesan, takže česnek a parmesan. Používá se tak, že si normálně připravíte v mikrovlnce popcorn ze supermarketu a pak, dokud je ještě teplý, tak si to právě nasypete tohle koření na ten popcorn a pak já to nejradši promíchávám buď rukama, anebo nějakým kuchyňským nástrojem, třeba vidličkou nebo lžící. A koukala jsem, že mají ještě víc příchutí, přiznám se teda, že už máme doma další tři příchutí a zatím je teda testujeme a uvidím teda, jestli vám je doporučím třeba v dalších oblíbencích, ale tohle je teda česnek a parmezán a je to úplná dokonalost. Oni teda píšou i tady na vrchu, že určitě tě můžete zkusit okořenit třeba kuře nebo těstoviny. To jsem teda zatím neskoušela, ale jak říkám, na ten popcorn je to úplná lahoda. Tohle balení jsem kupovala na aktin.cz a ty další příchutě jsem kupovala na grizzly.cz, což je stránka, kde taky prodávají právě zdravou výživu. Takže určitě doporučuju a těším se na ty další příchutě, co jsme se domů koupili. Takže další produkt, který vám dneska tady ukážu, jsou tyhle ty lívance, respektive to směs na přípravu proteinových palačinek a lívanců. Je to v klasické příchuti, takže vlastně jakoby to nemá žádnou příchuť. Koupila jsem si je spolu s tím kořením na popcorn na grizzly.cz, ale dřív jsem je taky kupovala na aktin.cz a tam právě to koření na popcorn měli vyprodané, takže jsem nakoupila rovnou tam a rovnou víc, abych měla samozřejmě poštovné zdarma. A ty lívance jsou úplně strašně jednoduché na přípravu. Normálně jenom do šejkru dáte trochu vody, pak tam přisypete tuhle tu směs, zamícháte a lijete na pánev a hotovo. Rada si je dávám právě třeba takhle se zakysanou smetanou, samozřejmě lehkou, nízkokalorickou. A jak píšu na balení, je tam 30% proteinu a je to bez cukru, takže určitě můžu doporučit, protože z tohohle nebudete mít žádný výčitky, když si takhle občas zamlsáte. Pokud máte rádi lívance a neznáte tuhle směs, tak ji určitě doporučuji vyzkoušet. Pak tady mám kabel z IKEA, který jsem tam objevila na začátku září, že začali prodávat. Mě je tam spoustu dalších druhů, já mám teda konkrétně lightning kabel na svůj iPhone SE. Tenhle kabel jsem tahala sebou celé září, když jsem natáčela venku, protože jsem tahala s tím společně svoji externí baterii, protože když telefon natáčí, tak se rychleji vybíjí než normálně a je kvalitní, opletený takovou černou a bílou nitkou a ty konektory jsou obalené v takovém kvalitním plastu mi přijde a jsou tam takové zářezy, které vám právě umožňují, že se ten kabel hýbe, ale nepraskne, takže tenhle kabel určitě můžu doporučit a doufám, že mi ještě dlouho poslouží. Pak tady mám dva produkty z kosmetiky. První je tohle balení osvěžujících hydratačních masek pod oči. Je to teda Dermacol HT3D Hyaluron Therapy. Je tam teda 6 kusů vevnitř. Jsou to takové nasáklé polštářky pod oči, bych to tak popsala. Ty polštářky jsou vždycky takhle jednotlivě zabalené, a což je právě super, protože si to můžete vzít sebou někam na cestu nebo to mít jen tak doma. Tohle balení konkrétně jsem si teda koupila v Rossmanu za velice výhodnou cenu, protože normálně to balení stojí, mám pocit, 199 korun a já jsem ho koupila za nějakých 139 korun v akci, takže když si třeba zase počkáte na nějakou takovouhle akci v Rossmanu, tak určitě doporučuju, protože se to vyplatí. Tohle balení je pro všechny typy pleti a je to bez parabenů, takže taky určitě můžu doporučit. Pak tady mám další kosmetický produkt a je to tenhle ten Lip Sleeping Mask od Laneige. Laneige je vlastně korejská značka, já jsem se s ní poprvé potkala na své pracovní cestě v Koreji, ale teda bohužel jsem si to kupovala až tady v Čechách v Sephoře, protože jsem
Našla jenom balení po 6 kusech, čehož teďka lituju, že jsem si ho nezakoupila, protože jsem se do toho balzámu totálně zamilovala. Ta maska úplně nádherně voní po brusinkách nebo po takovém bobulovém ovoci a ta konzistence toho balzámu je taková máslovitá. K té masce dostáváte i takový aplikátor v tom balení, já ho teda nepoužívám, protože vždycky, když do toho šahám, tak si nejdřív umyju ruce. Takže ten aplikátor nepoužívám, normálně namočím prst, on i ten prst, jak je vlastně teplý, tak vám trošku to máslíčko rozehřeje a tím pádem se vám to líp aplikuje na ty rty. Jak už napovídá název, má se to nanášet teda na noc, já se to teda nanáším i přes den, ale přijde mi, že v noci to má takový lepší efekt, že to tam máte díl přes tu noc a ráno se probudíte a máte krásně vyževené a takové napumpované rty. Je to teda pro všechny typy pleti a tohle balení obsahuje 20 gramů produktu. A těším se teda, až ho budu používat zimě, protože mi to určitě zachrání moje popraskané rty. Takže tenhle produkt můžu určitě doporučit. Jako další tady mám tohle sáčko z HMK, které jsem si teda kupovala už na jaře, ale teďka na podzim jsem ho začala nosit nějak víc a obzvlášť teďka teda v září jsem ho nosila a líbí se mi i strašně moc ten střih toho saka, protože je vlastně projmuté, udělám hezkou figuru. Sako se zapíná takhle na dva knoflíky a pak máte takhle na rukávu takový detail z knoflíky. Původně to sako mělo knoflíky vlastně v dekoru té látky a mně se nelíbily, takže jsem je odstřihala a zašla jsem si do švadlenky a koupila jsem si tam ty černé mramorované knoflíky, takže určitě doporučuji, když se vám líbí nějaký kousek oblečení, ale nelíbí se vám nějaký vlastně detail, tak si to takhle můžete upravit podle sebe a získáte tím unikátní kousek, který nikdo nemá. Takže tohle sako můžu určitě doporučit, ale obávám se, že v HM-ku už ho asi neseženete, ale prodává se teďka v obchodech velká spousta podobných sak, takže určitě můžu doporučit tenhle ten styl saka a vrhneme se teda na poslední věc, co tady dneska pro vás mám. Poslední a současně teda nejdražší kousek, který vám tady dneska ukážu, je tahle kožená bunda, která je z kary, je černá a tuhle bundu jsem konkrétně scháněla 6 let. Neříkám, že jsem scháněla úplně tuhle tu identickou bundu, scháněla jsem prostě jakoukoliv černou koženou bundu, protože mám takovou hodně výraznou postavu, bych to tak řekla, a ta bunda se mi nikdy nepodařila zapnout. Buď mi byla tak akorát v ramenou, ale nezapla jsem jí, anebo by byla strašně obrovská a zapla jsem jí. A ani jedno teda pro mě nebylo to, v čem bych se cítila komfortně, takže jsem si musela počkat delší čas, než udělali takový střih v kaře, aby mi seděl. A tenhle ten mi teda úplně neskutečně sedí a myslím si, že tuhle bundu budu mít opravdu hodně dlouho, protože je velmi kvalitní a je to takový univerzální kousek, vlastně na sobě nemá ani žádné extra zdobení, má tady jenom prošívání na ramenou a pak tady má zipy na kapsách. Je hrozně příjemná a dělá krásnou postavu, jak jsem říkala. Je v ní krásné teplo, hlavně teďka na podzim, když docela fouká, tak prostě kůže neprofoukne. Na začátku, když jsem si tuhle bundu pořídila, tak jsem si ji samozřejmě musela naimpregnovat, což je základ, aby vám ta kožená bunda nebo jakýkoliv kožený výrobek vydržel. Takhle vám ještě ukážu zezadu. Protože ta impregnace vám vlastně udělá to, že jakákoliv nečistota vám ulpí na té bundě, tak ji krásně setřete. A nebo když právě zmoknete, což voda je největší nepřítel kůže, tak si to vlastně nezničíte, ten výrobek. Takže určitě doporučuji, když si budete kupovat nějaký kožený, opravdu kožený produkt, tak si koupit i nějakou kvalitní impregnaci. Je potřeba impregnovat, myslím, každé 2 měsíce, mi říkala prodavačka. A já myslím, že to budu dodržovat, protože chci, aby mi opravdu hodně dlouho vydržela. A pokud máte třeba podobný styl jako já a ještě nemáte žádnou koženou bundu v šatníku, tak určitě doporučuji zainvestovat do nějaké kvalitní kožené bundy, protože je to taková klasika, která se hodí úplně ke všemu a určitě můžu teda doporučit. A to už by bylo pro oblíbence za měsíc září všechno. Já vám moc děkuju, že jste si tohle video pustili a dokoukali jste ho až sem. Budu moc vděčná, když mi dáte pod tohle video like a když začnete můj kanál odebírat, protože mě to moc podpoří v mé tvorbě. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se hezky. Ahoj!